že je zumba nová věc v Luku. Vím, že tu jsou někteří, kteří jezdí do Dolněmčí a do Hradiště, ale ti už jsem upozornila na to, že to bude začátečnická hodina, takže se tu pojedou vysvětlovat hlavně ty kroky, aby všichni věděli, co a jak. Takže mě těší váš zájem. Jinak učím orientální tance, učím pilates, takže nevím, jestli chcete něco vidět o mně, ale asi ne. Jo? Tak se ptejte. Protože s tím mám zkušenosti. Jmenuji se Lenka Ondruchová, mám licenci na zumbu, rozjíždím to teďka od ledna tady, v Uherském Hradišti a v Uherském Brodě, ve Valašských Kloboukách. A ještě nějaké otázky? Ne. Bailarito, su bailarito.